Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stránku, která je nadepsaná 5, prázdný trojuhelník. No, a samozřejmě začneme prvním cvičením, u kterého, co uděláte nejdříve? Samozřejmě přečtete zadání. Tak se do toho puste, já chvíli počkám. Asi jste přečetli. Přečti, utvoř otázky a odpovědi. A napiš, menší, větší, rovná se. Tak se do toho pustíme, první porovnávání a jdeme číst. Můžeme číst všichni najednou. Ola má dva kaštany, máma má pět kaštanů. Pokračujeme utvořením otázky kdo má více, kdo má méně, tak to vyřešíme za pomocí těchto obrázků. Ola, její dva kaštany na ošatce, máma, jejich pět kaštanů na ošatce, porovnávám, jasně vidím, že dva kaštany je méně než pět kaštanů a doplňuji znaménko, dvě je menší je méně než 5. No a nezapomenu na odpověď, takže můžu odpovědět, že Ola má méně kaštanů než máma. Nebo taky máma má více kaštanu než Ola. Jo? No a já si myslím, že dál byste to zvládli sami. Nezapomeňte. Nejdřív číst, utvořit otázku, z odpovědí chvíli počkáte, pomocí obrázku porovnáte, doplníte znaménko a vrátíte se k odpovědi. Tak si přerušte video a zkuste ty dvě porovnávací úlohy samostatně. A to skvělý, tak to ještě uděláme jednou spolu. Takže nejdříve čteme. Ela má pět kaštanů. Ála má pět kaštanů. Kdo má více, kdo má méně? Ale tady to vypadá zajímavě. Mhm. Obrázky nám pomohou. Ela, 1, 2, 3, 4, 5. Ála, 1, 2, 3, 4, 5 také. No, 5, 5, nikdo nemá více, nikdo nemá méně. 5 rovná se 5 a ta odpověď, ela i ála mají stejný počet stejně kaštanů. Tak nějak jste to řekli. No a jedeme dál. Ála má pět kaštanů. Ema má tři kaštany. Kdo má více, kdo má méně? Ála, tady je těch jich pět. Ema, jeden, dva, tři, souhlasí. Jasně vidíme, že pět je více než tři. Pět je větší než tři. No a odpovídám Ála, má více kaštanů než Ema, nebo taky Ema má méně kaštanů než Ála. Ale to už je trošku těžší uvažování. No, takže si to ještě zkontrolujeme tady. No, samozřejmě, že to máme stejně, porovnané je to řešení, takže to máme dobře. A já tady navrhuji, že bychom si ještě mohli něco tady procvičit. A to je sestavování těch porovnání. Takže tady vidím dvě ošatky, tady je pět kaštanů, tady jsou dva kaštany. Takže pět porovnávám se dvěma, ale to mě tady teďka nedrží, protože když to budu psát, tak musím postupovat pěkně zleva doprava. Takže hned napíšu, pět je větší než dvě a teď už mě to tam drží. Prostě jak píšu, tak to skládám. Prohlédněte si od ošatky a diktujte mi. Jo, 4 je více než 3. Mhm. Prohlédněte si ošatky. 2, co dál? Je větší než 1. Hele, to je jednoduché. 1 a teďka větší, menší? Ee, e. rovná se. 1 rovná se. Jedné, Uhum. A ještě tenhle příklad zkusíme a vy diktujete pět je více než tři. Rozumíme? Bezva. Takže jsme si tady procvičili porovnávání. Tak ať se vám daří.